když to vezme ten správný. Ten se asi definitivně... Ten se s náma nebaví. Ten se s tím posral. Ten se s náma nebaví. Tak máme tady prvního bleckýho kapra letošní výpravy. Je první ráno, takže jako loni. Ryba necelých 19 kg, hrozně starý, vytřený lisoň, ale krásný. Parádní. Fakt stará ryba. Veterán místní. Bombice. Je to super, když to funguje. Snad není poslední. Máme před sebou 5 dní. Pecka. Zik se osvědčil. Tak. Ahoj. Zdravím vás, Bledu. První ryba výpravy letošního roku. Krásný šupík. Bojovnej. Před bouřkou těsně budeme to mít akorát. Než bude pršet, tak se povedla krásná ryba na ziga. Série záběrů. Mám radost. Spal si, Volko? Pustíme ho a jdeme se schovat před bouřkou. Podešník. Mějte se, čau. To je on. Povedce. Krásný zvířák. Vlecký. Nádherná ryba. Mám obrovskou radost. Jo. Magická hranice pokořená. Po včerejším trápení, když jsem přišel o určitě pěkný ryby, mi to trhali, vyhakovali se prostě strašně, strašně dlouhý souboje. No a teď se poved. Nádherná ryba. Mám obrovskou radost. Tak jo, pustíme ho. Ještě se třeba povede nějaký, zase. Jo. Jasnou barvu. Thank you.
How many killing? Ten. Ten? Will you eat it? Tak, máme tu podvečerní sluníčko. Druhá dnešní ryba. Krásný. Výstavní bledský klenot budoucnosti. Má krásný šupiny. Vzal maziga. Krásná, mám tady diváky. Jako vždycky. A fakt se poved nádherný výstavní klenot bledu. Tak jo, pustíme ho. Poved. 11 hodin. Přesně zabimbalo na kostele. Vzal jsem prut do ruky. A v momentě, kdy jsem ho vzal do ruky, tak tam skočila ta ryba. Masakr. Nádherný hovado. Mám obrovskou radost. Krásný výsec. Top. Michale, nevím, jo, pohodě. Je to cek? Jo. Tak ho pustíme. Mu ještě nevytáhl ani háček. Ne, má ho tam. Vezavku. Poslední den na bledu. Máme tady největší rybu výpravy. Nádherný lisoň 25+. Bomba. Celou noc vám fakt pršelo, takže zasloužená ryba. Paráda. Jsem už pěkně zničený, ale neskutečně mě to baví. Bombice. Tohle mám rád. Tohle je bomba. Už jsem hrozně unavený. Pecka, je to tam. Bomba. Tak pojď. No. To je dobrota, viď? Tak, máme tu předposlední den. Brutálně leje. Teď se to rozjezdilo. Přišel krásný šupináč. Nádherný, nemá jedinou chybu. Tak si ho chci blejsknout. Šílený provazce. Michal před chvilkou 20 kilovýho krásného listce. A teď si povedl ten šup. Tak jo, jdeme ho pustit. A jdeme to tam hodit. Tak jo.
Mějte se zatím, ahoj. Děkuji. Jo, pohoda. Docela výstavní, teď podvečerní. Lisec. Eldera. Tady bojuje. A Michal má záběr. Krásnou jízdu. Tak se to teď rozjezdilo. No, nádherný lisec. Výstavní. Klenot bledu. Před deštěm, před změnou počasí, tak by se to mohlo rozebrat. Tak jo. Dobrý, že mám moc necáká. Tak. Po roce se zase přišel na mě podívat starý známý, starý kapr z téhle vody. Veterán. Tak ho pustíme zpátky, veterána.